Čau u dalšího videa, já vás zdravím a jestli koukáte, jsem rád, že koukáte. Jinak, dneska jsem zase chtěl udělat video ze článku, protože článek vznikl jako první, protože nevím, asi jsem měl zrovna chuť napsat článek, tak jsem jakoby sepsal, dal jsem si dohromady čtyři takové věci, které už bych znovu neudělal. Článek jsem nazval Už bych znovu neudělal a jsou to v podstatě věci, na které logicky jsem přišel až postupem času, že prostě byly takový úplně jakoby zbytečný, nebo že jsem tam hledal něco, co jsem tam stejně nemohl nikdy najít, ale asi já to beru prostě jako takový vývoj, prostě že člověk jeden rok si myslí, že něco je OK, že něco prostě když dělá, že to dává jakoby, nebo že to dělá správně, jo, v ten daný moment asi jo, ale jako když se potom na to koukne třeba s odstupem nějakého času, tak vidí, že to byly věci prostě, které byly úplně mimo, ale to je prostě vývoj a naprosto to beru, takže první věc taková, kterou fakt už bych asi nikdy neudělal, tak je hltání motivačních knížek, protože přiznám se, já jsem fakt dřív jakoby čet knížky ve velkém stylu a hlavně jakoby o osobním rozvoji, prostě takový ty motivační knížky, kde víceméně ten obsah je hodně stejný nebo hodně podobný a akorát je to prostě jiný autor, jiný obal, jiný všechno, každý má jakoby k tomu nějaký jiný příběh, všechno je to tak jakoby jinak zakomponovaný, ale v důsledku je to všechno stejný, protože já jsem tam jakoby hledal vždycky, nebo čekal jsem, že na konci nějaký, nebo na konci té knížky bude nějaký takový verdikt, co mám vlastně udělat, abych jako, jo, dosáhl toho, prostě o čem se tam píše. A v důsledku stejně jde jenom o to jedno nějak jakoby rozpohybovat, prostě dát do akce to, co chceme dělat a prostě se do toho pustit, protože tyhle ty knížky, možná asi jo, je to dobrý jakoby se tam inspirovat, prostě jakoby tam asi nic nehledat. Protože můj problém opravdu byl, že jsem tam fakt něco hledal a ty knížky, já jich mám doma fakt strašnou raketu. A četl jsem je a potom jsem jakoby cítil, že jakoby v hlavě, nebo prostě jo, že toho mám načtený strašně hodně, ale v důsledku jakoby nemám za sebou nějakou, nebo žádnou akci, žádné takový výsledky, který bych chtěl mít. A tak jsem se o to úplně odprostil a už je to jakoby několik let, co jsem prostě fakt na knížku vůbec nešach a nějak by toho nelitu, nebo když čtu, tak si hledám nějaký konkrétní články, nějakou prostě něco vyloženě jakoby k tématu, co mě aktuálně zajímá. A tak, další věc, tady mám, je hledání zaměstnání to, co tam není. Jak jsem taky několikrát už povídal, tak jsem vystřídal něco přes 10, 12, 13, 14 zaměstnání a prostě hledal jsem tam furt něco jakoby stejného, že když to byla nějaká nová práce, tak jsem čekal, že prostě tam bude, jo, že mě to bude bavit, že mě to prostě bude naplňovat, že tam budu jakoby cítit takový to, co jsem jakoby hledal v té práci a takže jsem takhle vystřídal fakt strašně moc různé pozice a v důsledku stejně jsem to tam nenašel, takže proto jsem šel podnikat, protože jsem tam hledal nějakou svobodu, hledal jsem tam nějakou jakoby volnost, to, že člověk, když je kreativní a chce jakoby nechat tu svou kreativitu projevit, takže že může, že má jakoby volnou ruku a v té práci nebo v té zaměstnání jsem to prostě necítil, takže byl jsem opravdu na desítkách pohovorů. Jako tady v Táboře v okolí prostě není firma, kde bych nebyl na nějakém pohovoru nebo bych tam neposílal životopis, takže děkuju všem, kteří tam strpěli se mnou, různý HR a podobně, který tam strávili nade mnou nějaký čas a pak jsem se stejně rozhodl, že tam nepůjdu nebo nějakým způsobem to selhalo, takže tak. Respektuji názory druhých na mou osobu, ale už jim nedávám moc velkou váhu. Samozřejmě bylo to, když jsem byl mladší, tak jakoby člověk se necítí nějak jakoby sebejistý, sebevědomý a když někdo mu něco poví, někdo kolikrát i úplně jakoby random člověk, který ho vůbec nezná, tak ten jeho názor prostě fakt jsem bral jako tyjo, jestli nemá náhodou pravdu, nebo začal jsem jakoby pochybovat sám o sobě a to byly pro mě takové jakoby klacky pod nohy. Nemyslím, že to bylo třeba umyslené od těch lidí, ale spíš já jsem si to jakoby bral tím způsobem, že to bylo vyloženě jakoby na mě, že to je, že asi to jakoby nemám dělat a tak, takže nečekám, nebo asi to je nemožné, aby všichni prostě, když se někdo rozhodne něco dělat, aby všichni jakoby mu přáli, aby prostě mu pomáhali. S tím asi nejde počítat, ale jde spíš, nebo mě šlo jakoby spíš o to uvědomit si, co chci dělat já, kdo jsem já a prostě jít si za tím a fakt jako jestli se někdo směje tomu, jestli někdo povídá, tak
je to úplně jedno, protože vždycky se bude někdo smát, vždycky bude někdo někoho pomlouvat a co, tak prostě, tak to prostě je, no. Další poslední věc, která je pro mě taková docela dost klíčová, tak tady to mám nazvané, abych tolik hrotil spánek. Samozřejmě tím mám na mysli to, že taky dřív, když jsem byl v takovém tom motivačním nasazení, co se týče těch knížek a podobně, tak jsem strašně jako fakt hrotil spánek v tom slova smyslu, že prostě jo, něco jsem dělal do půlnoci, ale hned budík na 5.20 a prostě strašně jsem byl jakoby striktní na sebe a v důsledku se pak třeba i stalo, že jsem jako vstával strašně brzo. A potom během dne jsem tam viděl, já nevím, že jsem se zasek na nějakém videu na YouTube, nebo že jsem prostě na Facebooku koukal na nějaký prostě nesmyslný videa. A v tu ránu, nebo jakoby pak jsem si uvědomil, že prostě, že ten spánek je opravdu jakoby základ, protože jako když teď to vnímám, když spím 7-8 hodin každý den, tak prostě je to, je, jo, když jsem vyspanej, tak je to úplně prostě totál, takže fakt jakoby nepodceňovat spánek, ještě to bylo v době, když jsem vlastně měl dvě práce, dělal jsem v call centru, dělal jsem v jazykové škole manažera, takže to jsem byl vždycky od rána od 8 v call centru do nějakých 3:30, od 4 nebo něco takového jsem byl do 7 večer v jazykovce a potom jsem, že udělal na podnikání a pak jsem ještě ten spánek fakt strašně jakoby zkracoval, takže absolutně teď jakoby, když na to koukám zpátky, tak to prostě nedávalo moc jakoby smysl. Takže tak, takže možná ještě někdy najdu nějaký věci, nebo si dám nějaký věci dohromady, který bych už znovu neudělal, tohle byl jenom takový soubor 4, nebo souhrn 4 věcí a tak, takže asi je to naprosto normální, jak jsem povídal na začátku, prostě dělat nějaký věci, které v tu ránu jakoby mě nebo prostě nám obecně přijdou OK a potom, když na ně koukáme, já nevím, rok, 2 roky, 3 roky, 4 roky zpátky, tak vidíme, že to byly takové věci, které jako úplně nedávaly v tom celém kontextu smysl, takže tak, takže se mějte a držte se.